Vánoce. Konečně je tu onen vytoužený štědrý večer. Na stole voní smažený kapr, potom se tam objevuje Vánočka a nakonec plno cukroví. Všechny ty dobroty, které maminka v posledních dnech ukrývala. Tomášek při pečení mamince vydatně pomáhal. Stále žadonil o nějaký kousek těsta. A jak se jenom maminka otočila, nebo se vzdálila z kuchyně, už tajně uštipoval z připraveného těsta nebo strčil do pusy ještě teplé cukroví. Když se pak maminka vrátila, otočil se směrem do kouta. Máma však hned věděla, že má plnou pusu. A tak začala. Tomášku, zaspívej mi tu koledu, kterou jsme se včera učili. Tomášek však s plnou pusou nemohl pořádně mluvit a na to ještě zpívat. Tomášku, tak už zpívej, naléhala znovu maminka. Snažil se mamince něco vysvětlit chlapec. Maminka už nečekala, přiskočila k chlapci a poklepala ho po plných tvářičkách. I ty jeden malý zlodějíčku. Volala a brala syna do náruče. Ten však jen koulal očima a polikal všechnu tu dobrotu, kterou měl v puse. A jak tak polikal, vypadal jako husa, která se krmí šiškami. Pak však strčil hlavu do mámina klína a myslel si jako pštros, že ho nikdo nevidí. A teď na štědrý večer tu má všechny ty dobroty pohromadě a navíc ho maminka pobízí. Vem si, Tomášku. Mami, já už nemůžu. Já bych chtěl jít ke stromečku, já už bych chtěl ty dárečky. Však už půjdeme, mísí se do hovoru tatínek. A pak už jde všechno jedno za druhým, jako ve snu. Vcházejí do pokoje, kde je rozzářený stromek, zpívají koledy, rozbalují dárky. Tomášek jásá radostí nad autem, které se dá řídit na dálku. Hned je zkouší, listuje narychlo i v nových knížkách a jenom zběžně prohlíží nové boty a kožíšek. A stačil si už také postavit hrad z nové stavebnice. Tatínek s maminkou pozorují hrajícího si chlapce a pozorně sledují batolící se Magdalénku, která by nejradši stromek zhodila, a pak si jej teprve pořádně prohlédla. Pak se tatínek pomalu naklání k Tomáškovi a říká mu, na jednu věc si úplně zapomněl. Šťastný kluk se obrací a udiveně se táže. Na jakou? No přece na Betlém, tolik ses na něj těšil. A kde je Betlém? U tebe v pokojíku. Tomášek hned nechává hračky a běží do pokojíka. Před ním na stole jsou rozestavěny figurky. Ví už, co to všechno znamená. Ví, že Panna Maria se svatým Josefem nemohli najít žádné místo na spaní a že se nakonec ukryli v jeskyni, která byla chlévem. A ve svém pokojíku vidí v Betlémě skutečně Panu Marii se svatým Josefem, za nimi stojí vůl a oslík a tam vpředu na slámě v jesličkách leží miminko. Krásné miminko. To je Ježíšek, volá nadšeně a ukazuje prstíkem na jezulátko. Tatínek jenom přikivuje. Ale Tomášek už nic kolem sebe nevnímá, jenom pozoruje všechny postavičky. Tu vidí pastýře s ovečkami, tam zase kráčí pekař s plným košíkem housek, tu zase běží krejčí s košíkem a všechny se snaží předběhnout chlapec s beránkem v náručí. Ti všichni spěchají, aby Ježíškovi něco dali, aby se mu poklonili, vysvětluje tatínek a pomalu z pokojíka vychází, aby si Tomášek mohl hrát s Betlémem, na který se tolik těšil. Chlapec se ještě chvíli upřeně dívá na všechny figurky, potom to už nevydrží a přistupuje blíž. Hladí Ježíška a šeptá, vždyť mu muselo být zima. A už si vybírá tři figurky. Jsou to maminka, tatínek a chlapec, kteří nesou Ježíškovi peřinku. Přece toho Ježíška tu nenecháme ve chlévě na slámě. Začíná si s Betlémem hrát Tomášek. To víte, že nenecháme, odpovídají maminka s tatínkem, kteří nesou Ježíškovi peřinku. Vezmeme si ho domů i se svatým Josefem. A s Panou Marií, říká Tomášek ze své figurky a už začíná všechno přemísťovat. Všechny figurky dělají naší rodince místo a oni přistupují až k Ježíškovi a klanějí se mu a říkají. My si vás vezmeme k nám domů, Ježíška dáme do kolébky a pro vás se také nějaké místo najde. Svatý Josef jenom pokyvuje holí a Panna Maria moc děkuje. Tomášek rychle vytahuje z police kostky a staví na stole domeček. Pak do něho přemísťuje Ježíška, Panu Marii, svatého Josefa a celou rodinku. Chlév v jeskyni zůstává prázdný.
Zbyly tam jenom vůl a oslík. Všechny figurky teď přemístuje Tomáše kolem postaveného domečku, dávají mu tam dárky a odcházejí. Figurky strká Tomášek do šuplíku. Na stole nakonec zůstává samotný domeček, kde je ubytován Ježíšek. Už nikdo nespívá koledy. Také svatý Josef a Panna Maria jsou potichu a Ježíšek pomalu usíná. A Tomášek ani neví, že položil svou unavenou hlavičku na stůl, podložil ji rukama a usíná spolu s Ježíškem. Spí a zdá se mu sen. Zdá se mu, že je opět v pokoji, kde je ten krásný vánoční stromeček. Všude je plno dárků, je tu nová koloběžka, sklápěcí auto, krásné knížky, je tu autodráha, ale Tomášek hledá ještě něco jiného. Maminko, kde jsou jesličky, volá. Ale maminka ukazuje na Betlém, že tam jsou přece jesličky. Ale ne, maminko, já chci opravdové jesličky s miminkem, přece tu někde musí být. Tomášek spí a zdá se mu dál, jak nahlíží za vánoční stromek do všech koutů pokoje, až vchází do ložnice. Zde se jeho ústa konečně usmívají. Vidí konečně kolébku, běží k ní a táhne ji přes všechny překážky do pokoje. Jednou ji převrhne, po druhé padá na zem sám. Ale konečně ji do pokoje dovléká a staví ji přímo pod stromeček. Začíná kolébat, pak si s hrůzou uvědomuje, že kolébka je prázdná, že je jenom vystlána sněhobílým prostěradlem. Kde je Ježíšek? Já chci miminko. Dejte mi miminko, já chci kolébat. Volá to ve snu, volá tak ze spaní, až se probouzí. Poznává, že se mu to jenom zdálo, ale to volání ze sna v něm zůstává. Já chci miminko, volá už probuzený na maminku a tatínka, kteří přiběhli na Tomáškovo volání. Ty jsi spal a něco se ti zdálo? Ptají se. Chlapec je však rozrušený a běží do pokoje. Tu také není kolébka, vbíhá do ložnice a táhne kolébku do pokoje. Tatínek mu pomáhá. Kolébka je v pokoji, stromeček září, ale Tomášek spokojený není. Já chci miminko, já chci takové miminko, jako byl Ježíšek, já chci bratříčka. Teď mám jenom sestřičku. Maminka bere Tomáška na klín, tatínek si sedá vedle a na syna se nějak zvlášť mile usmívají. Tomášku, začíná maminka, představ si, že ty to miminko mít budeš. Mamince už roste v bříšku a na jaře se nám narodí. Tomášek přestává mluvit, obrací se k mamince. S podobným štěstím ve tváři, jako by vyprávěla tu nejkrásnější pohádku. Maminko, a dáme ho sem do kolébky pod stromeček jako Ježíška. Do kolébky ho dáme, ale stromeček tu na jaře už nebude. Tomáškovi se nelíbí, že už tu stromeček nebude. Chtěl by jej mít pořád, ale je šťastný, že bude mít bratříčka. Myslí jenom na to, že si s ním bude hrát, že budou kopat do balónu a budou stavět hrad v písku. Stromeček září, na zemi se válejí rozbalené hračky, ale Tomášek už je moc unavený. Nechce se mu z maminčiny náruče. Dívá se na stromek, ale ten se mu za chvíli před očima rozmazává a chlapec jenom z dálky slyší, jak maminka zpívá koledu. Zpívala synu matička chtíc, aby spal. Byla to píseň sladička, pán naslouchal. Ha, jejiny nejezulátko, sen líbí sní, přikvapí za krátko řad těžkých dní. Maminka zpívá ještě dál, Tomášek však už neslyší. Sladce spí, jak mu přála maminka. Tátově náručí podobně spí i Magdalenka a v maminčině příšku se pohybuje malé miminko, dosud nenarozené děťátko. Maminka šeptá tatínku kope a tatínek pokládá ruku na maminčino bříško a cítí, jak se malý tvoreček pohybuje. Vždycky jsem si přál mít 3 děti a pán Bůh nám to dopřál, šeptá tatínek. Pane Bože, moc ti děkujeme. A pak už ukládají děti do postýlek, spinkají, ani o tom nevědí. Je vánoční noc. Nastaly nejkrásnější svátky v roce. Tatínek s maminkou dělají svým dětem křížky na čelíčka, pak už zavírají ložnici a jdou všechno uklízet, aby bylo u nich krásně, aby bylo jejich dětem dobře.